Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa. A to je na kanálu, teda na kanál, jak na svaly břišní, prsní a normálně svaly tady ty no, ramenový a tak. Takže dneska si mohla se ty ramenový, nebo jak se to říct. Já dneska protože lehký lehčí nemám, tak jsem si vzal 11 kg a jdeme přítah a tak znovu. A ještě tak, teď, když to zvedáte nahoru, tak to nesmíte zvedat takhle. Musíte si teda takhle nějak mimo. A jedem. Tak. To je příklad, že si to nesmíte dát to. Teďka. Máme 11 kg, jsou puška. Ty jo. Videa budu natáčet. Tak 3 minut. A ty tak. Si pracvičili. Jenže teď se dá ještě dělat jeden triček. Kněte, jo? Počkejte. Tak, si čínky sem. Jo. A jdem dolů. Nahoru. Víš? A ještě bychom mohli, no. Měl to celý zopak, takže první jsme měli tohle. Takže takhle. Potom jsme měli takhle. Pak jsme měli takhle. Tak já vám děkuju, že jste zhlídli můj kanál. A natočím příští o břišních svalech, jaký to koukejte. Nemám moc ideální svaly. A dejte mi like, dislike, odběr, že jo. To je jasný, že jo. A užijte života a čau.